A ty se někdy taky trošku bojíš? Co třeba takhle, když jedeš ve výtahu? No, já, to je docela taková jako pro mě zásadní záležitost, protože já výtahem nikdy nejezdím. Já výtahem jsem jel jednou nedávno zcela výjimečně, protože jsem hrozně spěchal a protože prostě tam ten výtah byl připravený a pozvali mě do něj. A jsem zase na dlouhou dobu z ježdění výtahem vylečený. A bylo to v Národním divadle a pojďme se na to podívat. No, ale nevím, jestli... Dobrý den, prosím vás, my tady visíme ve výtahu. A zvoníme a nikdo se neozývá. A já tady mám slečnu, která má klaustrofobii a její... Cože? Ženeme výtaháře a určitě ho tam pošleme. Ale rychle, prosím vás. Ale rychle, tady slečna má klaustrofobii a její docela špatně. Dobře. Děkuji. Děláte panáka? Bohužel ne. Já už tam prvně nic se neděje, jsme v přízemí. Jako stojíme tady přímo na té vrátnici. On jí uklidňuje, nic se neděje, jsme v přízemí. Dám ji říkat. Přijdou za chvíli. Já se fakt strašně bojím. A není čeho, nic se neděje vůbec. Děje se, protože nevím, že neděje, jsme v přízemí, teď to slyšíte. Jsme v přízemí. Halo, tam nikdo neslyším, tam nikdo není. Proč je tady takový malý? A tohle je ředitel Národního divadla, pan Daniel Dvořák, kterému musíme poděkovat, protože kvůli tyhle nachytávce zastavil celý kolos Národního divadla. Jaký to byl pocit? Byl to pocit docela dost zvláštní. Ale nejhorší na tom bylo, že já jsem vůbec nevěděl, jak pomoct. Že? Já nevím, jestli by si věděl, jak pomoct člověku, který má klaustrofobii. Vůbec nevím, jaká to je nemoc, jak to probíhá. Ale pravda je, že to bylo výborný díky tomu, jak ta slečna to dobře hrála. Protože jinak já jsem si všimnul, že je tam kamera a kdyby jako nebyla důvěryhodná, tak by mi asi pravděpodobně došlo. Takhle jsem si myslel, že je to nějaká průmyslová kamera Národního divadla. A nenapadlo mě vůbec nic a teda bylo mi docela ouvej už ke konci potom. Dane, prosím tě, co ty jsi vlastně vírou? No, já jsem křesťan, jsem katolík, protože jsem teda původně křtěný evangelík, ale před svatbou jsem přestoupil na katolickou víru. Takže jsem křesťan, katolík, ale jsem takovej moderní křesťan, se dá říct. A to nemyslím tím, jako že bych jako tím tou moderností si omlouval svoje hříchy. Samozřejmě, že nejsem žádný ideální křesťan, jsem hříšný člověk, poměrně dost. Ale mám to s tím náboženstvím, tou moderností, myslím to, že já v podstatě ve svém životě jsem přesvědčený, že je v podstatě jedno, jestli je člověk katolík nebo buddhista, nebo i muslim. Pokud je to dobrý člověk, tak je to fakt úplně putná a myslím si, že ty náboženství vzájemně od sebe se můžou lecos přiučit a myslím, že je
hloupost a arogance se uzavírat prostě informacím vodinut jenom kvůli tomu, že prostě tam mají jiný náboženství. A nedá se předpokládat, když pojedeš ještě párkrát do Tibetu, že přestoupíš na buddhismus? No pravda je, že ten buddhismus je nádherný a mě hrozně blízký tím, že je to v podstatě nejmíru milovnější náboženství na světě. Ale já prostě necítím potřebu někam přestupovat nebo nějak se okázale k nějaký té víře hlásit. Já si myslím, že prostě důležitý je, jak člověk žije. Jestli prostě oficiálně jsem buddhista nebo křesťan, to si myslím, že úplně jedno. Dane, Drákula se po několika letech vrací na scénu a ty jsi tu postavu kolik let nespíval? 5 let jsem ji nespíval. A učil jsi se ji znova, nebo se ti to hned vybavilo? No, já jsem úmyslně jsem se to neučil, ani jsem se nepodíval na videozáznam, který doma mám, protože nechci dělat tu postavu úplně stejně, jak jsem ji dělal, protože samozřejmě za těch 5 let jsem prošel určitým vývojem, jak hudebním, tak lidským a chtěl bych, když už teda, jak se říká, vstupuju dvakrát do té samé řeky, tak prostě trošku jako někdo jiný. Takže v jiných plavkách. V jiných plavkách, aspoň nějakých novějších. Takže prostě jsem se to neučil a byla to taková docela, byl to krásný zážitek pro mě, poněvadž jsem přišel na tu zkoušku a když jsem se díval, jak zkoušel Tomáš Bartůněk, tak mi vůbec nic nenaskočilo. Koukal jsem na to a vůbec jsem to neznal, prostě tu roli, ani ten muzikál. Říkal jsem si, no tak to je teda v háji, budu se to muset celý znova učit. No a pak jsem šel zkoušet já a jakmile jsem tam vlez do té situace, prostě do toho děje, tak najednou to naskočilo úplně automaticky, jako kdybych to hrál před týdnem. No a my prozradíme divákům ještě jednu věc, že vedení Národního divadla nám nabídlo několik zářijových představení Dona Giovanniho, takže na to se velice těším. No já se na to taky strašně těším, že konečně si spolu zaspíváme v divadle. Super. Tak to byl Daniel Hůlka.